Čeky, řekni to. Neviděl. Co mám říct? Já vím. Do kudy dáš? Jo, tak to spíš. Jsem vás chtěl pozvat na Kembro 2014, tady se uskuteční 19.7. Maďarská. Máš tu tatarku. To si pokaždá, že jsi. To je normálně, já jsem tady hodně nesadil. Kembro, Maria Skala, Menu 65 a další. Víte, všichni bude prdel, bude sranda. No, přijde, dostane na pítu. On to vystříhá. A nebo po piči. No, s kterým co mluvím. Přijďte, bude tady velké překvapení. Přijďte všichni na Maria Skalu 19.7. Bude tady Menu za 65, spoustu dalších kapel, bude tady koupaliště, motocross, track trial, bude tady Perez. Perez rekord. Kdo nepřijde, není Čech. Menu 65, 19.7. Zajděte všichni. Maria Stein. Houpačky. 19.7. Houpačky, kolotoče. OMD. Čau lidi. Těšíme se strašně moc na vás s celou kapelou OMD. Doufám, že se uvidíme. Jedu na Stein. Už jedeš na Stein? Já už jedu. Už jedeš na Stein? Kam jedeš? Do Pardubic. Na Perník.